Aneška Vašková, mluvčí rychtáře Karla Feršmana. Chci vás zde pozvat, Němčovicí. Si můžete tak půjďte dál. Pokud budete mít otázky, tak když budu vidět, celý ten déšť nahoře v klubovně, dobrý den, tak jsem byl rád, že jako počasí nám trošku přeje, že bych vám... Tak, pojďte. To je nádherný, máme krásnou velikou knihovnu, ale mezi tím nejenom my máme přes 3000 knížek a nemáme to kam dát, ale tohle to jsou všechno dary, protože lidi to nemají doma kam dát. A... Kronika. Tady jsou ještě teda ty přílohy jenom rok 2010, jinak jsou nahoře ještě předešlý roky, kdybyste se chtěli podívat. Děláte i kroniku? Já dělám i kroniku. Děláte i kroniku, jo. Teďka bych ráda, abyste se přihrali dětem, abyste viděli, jak si hrajou vesmín. Tam mám ty svoje ty strážní. Je, jeden je výběrčí daní. A to je velitel Šatnavy. To je obecní rozpad. Snaží se organizovat, že děti se organizují sami. Ale máme kroužek, který ve školním roce teda, je to teda spíš se tady mění na takový diskuzní, turistický, no a děláme, já nevím, co tričky dělají, tady jsme si dělali nějaké linky, jde třeba na porcelánové hrnečky, maslo, keramické barvy, různé navázičky a pokud jsou nějaké akce, tak se děti učí, že teda co to vůbec je a děláme na to výstupu, jako na vesmíka, bombu a tak dále. V lednu jsme přitáhli Tragu RN z 51. roku. V podstatě reformujeme, je to hasičské vozidlo, ze předu má čerpadlo, to máme sundaný v současné době. Renovoval se dřevěný rám, dělali se pleky nový, jako se to dává nějak takový a jestli tě můžu poprosit, tak provedeš tady pár určitě jsou zvědaví. Místní hasičárnu. Tak se ptal, znám, ale... Já byl vše provázel. Takže v podstatě máme tady nově teďko nás. Chtěl takovouhle mašinu, že jsem s ní cvičil ve 53. roce. Jo, jako žák základní školy. No, samozřejmě náš starostej se, ale je kůž. Hej, nechte, daně máš zaplacený? Prosí. Jo, má. Tady je sociální zařízení vpravo, zničený plek. Říkám, nešlo by mi o to. Se za každou cenu prostě dodat do rychtiku, protože to je čerpadlo, máme obří, dozadu ještě patří nádrž a čerpadlo a mospička. Jo, takhle šlapala. Prostě takhle fungovala od té doby, co jsme ji přivezli. S motorem jsme nic nedělali, prostě to jsme jenom natřeli. Zatím jsme opravdu s ní velice spokojeni, nacházíme se teda v tom areálu celým. Tady za vámi
je takzvaný oddělovací systém, jo, kde tady máme filtr hrubý nečistoty, jo, tak podívejte, tady se zachycuje, jo. Starosta jako nejštěvanější muž obce příkladu se bere z dalekého Egypta a dle hustoty sraček daně na příští rok určuje. Máte tam hrneček, aby jsme se napili? To nemám, tak, takhle to vypadá, jo. Jo, vidíte. Podlapili, je toho neplatíte daní? Pojď. Ale ono tady dobrá. Nejdu. Ať, nejdu. Ať. Ať, ať, ať. Daně se platí, jasný. Zaplatím. Jestli neplatí daně, jinej trest. Neočekávám. Zaplatíš daně? Zaplatím všechno, zaplatím, prosím vás, ale nemi nechne být. Milost! Milost! Pojďte mě jenom održat. Nechci. Já nechci, já to zaplatím všechno do koruny, všechno zaplatím. Nechte mě pak. Já nechci. Rostoj, řekneš? Rostoj, milost, co by zazpěl v novinách. Pro Boha vás, prosím, zaplatím do koruny všechno. Diktáři, dejte mi milost. Dávám ti milost. Zítra budeš mít všechno vyrovnaný. Slibuješ? Slibuju. Dobrá tedy. Sundejte toho vado. Tam utíkej. Pozvat je na jednu šibenici. Jak jste říkal, abyste viděli, jak vypadá každý den v Němčovicích. Ano, ano, ano. Vidíte, že to tady funguje. Tak a teďka bych ráda vás poštovat. Že jsme ho chtěli pověsit Feličinem, ale pak jsme si říkali, že počkáme na vás, až tam kyslou něco máte. U nás se měším vždycky na počest někoho. Pana Strachu, majitele tady těch všech stálých. Dobrý den, já vás vítám. Takže si naší stáji, tak v roce 1995 jsme tady budovali ten výkonec, ještě tady máme jeden objekt, který budeme tím. Co daně máš zaplacený, sadkáři? Daně mám zaplacený, můžeš zaplatit ještě jednou, nejde problém. To je hezký. Kolik zaměstnanců se vám tady o to stará? Kolik zaměstnanců? No, pracovníků. Rodina. Celá rodina. Koně vlastně nesli ty derviše proti křesťanům, tu ty koně. Hopsta! Máte zaplacený daně? Máme. Územím, který jsme tady uměle vytvořili v té krajině, když se potom takhle podíváte, tak k těm sloukům, je tady 88 hektarů povodí, je to střecha, tak vždycky to když napadl nějaký silný liák, tak vlastně tady tou udolnící se to tahlo všechno do vsi. Tam, co byl ten most, tak tam měl Jirka Nových zaparkovaný moped a taky a koukali mu z toho jenom z toho bahna řídítka. Takže pro jakousi ochranu obce jsme udělali. Takže doufáme, že časem se tady
z toho udělá docela zajímavý lesopark, který se postupně dostává do centra obce. Takže i takhle se dá bránit proti velký vodě a myslím si, že i tady na tom vidět, přestože to není sekaný, my to nesekáme právě z důvodu toho, abychom tady udrželi vláhu pro ty nové stromy, protože už jsme tady i několikrát nějaký museli vysadit, něco uschne, tím se nedá nic dělat. Pan Zíka tady trénuje, jestli pan říká jenom pár slov, protože máme... Zvončovi, tak od nich zasnit, tak tady vlastně já je tady snažit se naučit trošku tenis, aby si potom byli schopný přiletních vlastně prázdninách aspoň jíst, neblbnout, nelalkovat u počítače, aspoň se tady krásně můžu zahrát, tak kurz využít trošku. Třeba zájemce obsa a plesy u nás dřív než obvy neudne tak urok. A tady se jde jenom do pěstnické péče s tím, když se ozve majitel, že teda musíme ho vrátit z těch pěstů tomu majiteli, ale to se nám ještě nestalo. Takže tím pádem my máme paušální 100 čínů. Jasně, že se to jednoduše vypočítává, když je výtah, výtok, WC, ujlena. Tedy proč zrovna v souvislosti s reklama používali slovo výtok. Vidíte to na tu dálku? To je i ty to máš jasno, že jo. Pro mě by to bylo horší, by to bylo blíž. Takže připravit. Ať má to. Aby to nebylo jenom tak. Jestliže obec pomluvíte nebo body neudělíte, do lajny postavení budete a na mraky rozstřeleni. Já to dobře.